Strana 15, cvičení 5b, přečteme si zadání. Narýsujte kružnici K se středem T poloměrem 4 cm a barevně vyznačte její průměr. Tak, náčrtek. Co se po nás chce? Chce se po nás kružnice K se středem T, takže nejdříve střed a potom kružnice K poloměrem 4 A pozor, barevně vyznačte její průměr. Takže potom barevně vyznačíme průměr. Dobře, tak jdeme na to, jdeme na konstrukci. Tak začali jsme, vždycky musíme začnout středem. Takže v našem případě střed T. Nyní pravítko, kružítko a do kružitka dáváme poloměr, čili 4 cm, takže od nuly až po čtyřku, je to tak. Teď nesmíme hnout, pravítko dáme pryč, no nemám to přesně, tak tady. Tak, výborně, teďka popíšeme, takže to máme tu a nyní zpátky k pravítku. To, to se trochu protáhnu a barevně vyznačím ten průměr. Tak tohle. Bezvadné. No a na konci bychom měli provést zápis. Takže narýsovali jsme kružnici K se středem T poloměrem 4 cm. Můžu ještě dodat, že D, ten průměr, rovná se kolik? Tak ještě jednou. Tady 4 byl poloměr a průměr je tak, průměr je 8, 8 cm. Dobře, tak já si myslím, že tohle to zvládnete.